Hezký den, vítejte u prvních zpráv tohoto týdne na televizi Plzeň TV. U nich vás vítá Markéta Lukasová. Na Západočeské univerzitě se konají jaderné dny. Plzeň žije filmovým festivalem finále. Krajský půlmaraton ovládli Plzeňané. V Plzni se konají už po 7. jaderné dny. Letos poprvé na Západočeské univerzitě. Expozici o jaderné energetice doplňují přednášky, jejichž cílem je přiblížit využití jaderné energie zejména studentům. Tady vidíte model prvního škodováckého, ale taky posledního škodováckého reaktoru, který fungoval nedaleko Plzně. Na výstavě jsou k vidění makety, ale i skutečná zařízení. V zájmu se těší Česká mlžná komora, která má úspěch i v zahraničí. 5 týdnů tady potrvá to, co vidíme za námi, výstavní část. A ta výstavní část je doprovázená každý týden jednou přednáškou prostřední školy. Ta přednáška končí soutěží studentů a ten nejlepší student potom dostane od sponzora toho týdne vždycky tablet, aby bylo vidět, že ta pozornost se vyplatila. My za naši společnost Nebulo chceme nabízet ty mlžné komory i do zahraničí, což se nám dokonce už i povedlo realizovat. Naše mlžná komora teď stojí v CERNu v Ženevě, v Evropské organizaci pro jaderný výzkum, kde každý rok jí projde přes 160 tisíc návštěvníků. Předchozí ročníky jaderných dnů se konaly v Techmánii. Letos probíhají poprvé na univerzitní půdě. Cílem je vzbudit zájem o obor jaderného strojírenství, především mezi studenty, ale samozřejmě také i u ostatní veřejnosti. A akce by ráda alespoň trošičku přispěla k odstranění některých mýtů, které okolo jaderné energetiky panují. Expozici Jaderné dny mohou lidé navštívit tady na Západočeské univerzitě do 25. května. Pro Plzeň TV Iva Brožová. Kriminalisté v Plzni řeší po víkendu další pokus o vraždu ze strany cizince ozbrojeného nožem. Stalo se to v noci zpátku na sobotu na Slovanech. Tentokrát zaútočil cizinec, pravděpodobně Slovák, na Čecha v baru. Ale to není všechno. Násilností mají za uplynulý víkend na svědomí cizinci hned několik. Po předchozí hádce Slovák odešel z baru a za chvíli se tam vrátil. Vytáhl nůž a napadl muže sedícího u baru. Bodal do něj jako smyslu zbavený. Napadený muž přežil jen zázrakem. Další podobný případ se stal na Doudlavecké v Plzni, jen s tím rozdílem, že cizinec použil k útoku železnou tyč. Další napadení mezi cizinci se odehrálo na centrálním autobusovém nádraží. Házenkáři plzeňského talentu o víkendu porazili lovosického soupeře a postoupili do finále extraligy. Tam je čeká pražská Dukla. Lovce Lovosice porazila Plzeň dvakrát na domácí půdě a jednou v Lovosicích s jasnou převahou 32-23. Proti Dukle nastoupí Plzeň 13. května na domácí palubovce. 31-letý fotbalista František Rajtoral spáchal v Turecku sebevraždu. Bývalý plzeňský fotbalista, který odešel do tureckého klubu vloni v létě, se údajně oběsil ve svém bytě. František Rajtoral patřil dlouhá léta k oporám fotbalové Viktorie Plzeň. Byl u 4 titulů a u 2 postupů do Ligy mistrů. Více najdete na našem webu plzeň.cz. Plzeň žije filmovým festivalem finále. Motem jubilejního 30. ročníku je oslava a víkend opravdu oslavou byl. Plzeň TV jako mediální partner byla opět na místě. Víkendem to ale rozhodně nekončí. Promítat se bude až do 26. dubna. Tohle byl můj 3. český film. 3. český film. Super. Víkend začal ve velkém. Hned v pátek se sjelo do měšťanské besedy několik delegací, mezi kterými nechyběly slavné osobnosti. Letos to vyšlo tak, že mám volno, takže se můžu účastnit plzeňského finále. A jsem rád, protože myslím loni jsme tady vyhráli 2 ceny. Jednoho ledňáčka a jednu studentskou porotu, takže já se na finále hrozně rád vracím. V podstatě kromě minulého roku, kdy jsem teda pracovně byla mimo republiku, tak v podstatě po každý, protože mám hrozně ráda, protože to je takový jako kamarádský, je tady vždycky výborná atmosféra, takže se na to vždycky těším. Víkendový program probíhal také v Depu 2015. Tady se nám podařilo zastihnout herečku Evu Josefíkovou, která zastupovala internetový projekt. Já jsem z Uherského Hradiště, kde je letní filmová škola. A já tady ty vlastně menší festivaly filmové vítám raději, protože jsou takové komornější a jsou takové přátelštější. A promítalo se také v Techmánii. Tady režisér Tomáš Baldínský tematicky představil seriál Kosmo. Mě nezbylo než přijet se všema 3 svýma dětma,
Takže já jsem vlastně mezi těma diskuzema po projekcích Kosma jsem trávil hodiny a hodiny v tomto fantastickém, zajímavém, poněkud hlučném centru. Do Plzně zavítala také herečka a režisérka Petra Nesvačilová. Už v minulosti vyhrál festival film Pusinky, ve kterém hrála. Tentokrát je ale na finále jako režisérka. Jak u herectví, tak u té režie mám vždycky velký pocit zodpovědnosti, s tím přichází i pochybnosti. Ale samozřejmě ta režie je ještě trošičku pro mě jako náročnější, protože tam je ta zodpovědnost za ten celek jako větší. Téměř všechny promítací sály byly po celý víkend zaplněné. Diváci se jen hrnuli a diskutovali s tvůrci filmů. Je to natáčení poměrně dost pozvolné, kde se zkouší skoro každá věta zvlášť. Tak vypadal víkend na filmovém festivalu Finále. Rozhodně promítat se bude i v týdnu. Finále vyvrcholí slavnostním večerem 26. dubna, na kterém budou předány ceny Zlatého ledňáčka. Pro Plzeň TV Štěpánka Šulanová. Podle průzkumu, který zveřejnil portál Plzeň.cz, nadpoloviční většina lidí nakupuje věci takzvaně z druhé ruky, tedy už použité. Týká se to nejen aut, ale i elektroniky nebo oblečení. Jak jsou na tom Plzeňané, to pro vás zjišťovala kolegyně Iva Brožová. Občas ano. Nekupuju věci z druhé ruky, určitě ne. Kupuju si taky věci z druhé ruky a docela ráda. Jsou tam individuální takový kousky, který nikdo nemá. Jo, já si tak kupuju věci z druhé ruky, no, oblečení většinou. No. Ne. Ne. Vůbec ne. No, když je to hezký kus, tak koupím. Ne, nekupuju, většinou normálně nový. Já kupuju jenom z druhé ruky věci. Je to kvalita, ověřená zkušenost a je to paráda. Krajský půlmaraton v Plzni se o víkendu odehrál za rekordní účasti závodníků všech věkových kategorií. Organizátoři vydali více než 1200 registrací. Jak to na půlmaratonu vypadalo, to vám ukáže kolega Míra Sedláček v následující reportáži. Počasí je, myslím, ideální. Tak do 12 stupňů by to mělo být, pak už je horko. Takže teď je lehce po 12, myslím, že to bude dobrý. Když nebude moc pršet, tak fajn. Můj čas? 1.26, myslím. No nic moc, ten vítr mi vadí, protože bude foukat proti nám do kopce. Nekonečná řada lidí, kteří si přišli v sobotu zaběhat na plzeňský půlmaraton, mohli zvolit trasu 5 nebo 10 kilometrů, nebo půlmaraton, tedy 21 kilometrů. Půlmaratonu Plzeňského kraje je více než 1200 účastníků z celého Plzeňského kraje, ale zaznamenal jsem tu i lidi z okolních krajů, z Karlovarského, Středočeského i Jihočeského. Doufáme, že se tato akce stane do budoucna tradicí a počasí pro běžce asi dobré. Nechtěli, aby moc pršelo a aby svítilo slunce, tak si myslím, že kromě všech ostatních sportovců, myslím tím především malých dětských sportovců, je to počasí ideální. Tady už vidíte dva nejrychlejší muže z hlavního závodu. Dobíhají do cíle skoro najednou. Rozdíl mezi vítězným a druhým časem je pouze 9 vteřin. Vítězný čas 1 hodina 13 minut a 33 sekund. Dneska jsem to běžel nějak pod hodinu 14. Trasa byla kopcovitá, tady to je takový kopcovitější a dneska čeho toho foukal vítr, takže nic jednoduchého, ale držel jsem si svoje tempo, takže to v rámci možností šlo. O tom, jak to na půlmaratonu vypadalo, pro vás připravujeme reportáž, kterou uvidíte v úterý v pořadu Náš kraj. Z Plzně Miroslav Sedláček, Plzeň TV. Pondělní zprávy jsou za námi. Já vám přeji pohodový zbytek dne a těším se s vámi zase zítra na viděnou.